Navštívili jsme velitele městské policie, pana Martina Piláta. Policie funguje od listopadu. Jak to probíhá? No tak probíhá to tak, že městská policie vlastně začala opravu toho 1. listopadu s tím, že se strážníci dali do kurzu, přičemž vlastně koncem prosince ukončili osvědčení strážníka, takže od 1. první teďka 2020 vlastně nastoupili jsme v plném počtu pěti strážníků s tím, že jestli už občani mohli vidět, tak jsou již vidět v ulicích. Hlavně teda přes den, kde, jak jsme slibovali, že budou vidět v těch denních směnách od 7 do 7 do večera a pak ty dny, kdy jsme vytipovali, budou noční. Máte vytipované některé lokality? Lokality máme vytipované, co se týká dodržování obecně závazných vyhlášek, ať rušení nočního klidu nebo pořádku, nebo i alkoholu jsme tady řešili, tak je Veselka, Sichrov a pak jakoby hodně, kde velká koncentrace lidí, tak je tady autobusové nádraží. Na to jsem se chtěl právě zeptat. Je to poměrně krátká doba, ale museli jste řešit už některé závažné problémy? Závažné ne zatím, ale řešili jsme, jak jsem říkal, obecně závažné vyhlášky. Řeší se tady dost alkohol, venčení psů, co se týká, jakoby, že u po prostě občaní ty svoje po svých těch mazličkách ty uh, experimenty prostě neuklízejí, takže i to se řešilo a přibývá nám teda i doprava. Opravdu začínáme zjišťovat, že občaní uh, nerespektují prostě dopravní značení, zákaz zastavení stání a jiné prostě značky příkazové. Narazil jste i na psy. Uh, budete kontrolovat psy? Budeme kontrolovat. Uh, pořídil jsem čtečku čipů pro psy, takže může se stát, že na Mátkové budeme kontrolovat, jestli opravdu občané mají, dle zákona, očipované psy. A narazil jste i na to parkování. Co s tím? Co, co s tím? Tak momentálně, jak jsme minule říkali, budeme se snažit lidi vzdělávat, učit je a hlavně prevence, ale pokud to bude opakovaně, budeme vědět, že to člověka řešíme opakovaně, tak opravdu tam pak přijde i ta represe z té naší strany. Chtěl byste na něco upozornit občany? Tak, chtěl bych upozornit občany na to, že jsme zavedli úřední dny, to je každý pondělí od 7. ráno do 19.00, kde se na nás můžou vlastně obracet a je to dané kvůli tomu, že opravdu tady budeme. Jo? Budeme opravdu ten den sloužit, jelikož máme nepravidelný provoz, takže se stává, že nějaký dny prostě nesloužíme, tak to pondělí je dané, že opravdu občané můžou přijít za náma a říct, buď stížnost, anebo prostě něco, co je prostě potřeba, aby se vyřešilo z naší strany. Děkuji za rozhovor. Pro televizi S. Jaroslav Jebousek.